žádný jídlo nám neublíží, tak jako ta porucha příjmu potravy. Já jsem vlastně úplně netušila, že když budu mít teda anorexii, že přijdu o tu menstruaci. Jedna z těch praktických věcí, na kterou vždycky poukazuju, je už jenom to, kde si člověk zapřemýšlí, kolik času denně věnuje vlastně přemýšlení o tom jídlu. Jsme On Ria, podcast, který boří tabu o menstruaci. Já jsem Ivana Veselková a dnešní téma je menstruace a poruchy příjmu potravy. A vítáme ve studiu výživovou specialistku Markétu Gajdošovou. Dobrý den. Dobrý den. Na úvod úplně jednoduchá otázka, jaké existují poruchy příjmu potravy, včetně třeba nějakých těch méně známých? Tady je nutno říct, že máme samozřejmě nějaký konkrétní diagnostický kritéria, podle kterých, kdybychom teď šli tabulkově, tak jich v podstatě není tolik, kolik bychom mohli jmenovat. Tam si myslím, že první si lidi vybaví opravdu takový ty klasický, typický mentální anorexie, mentální bulimie, záchvatovitý přejídání. To je takový to, co si troufám říct, že většina lidí zná. Pak tam nastává trošku složitější situace v tom, že můžeme vrstvit, můžeme jít do nějakých atypických forem a tam už to začíná být komplikovanější, protože to je to, co většina lidí nezná a kde si možná, když to beru z takového toho běžného pohledu, vlastně nepředstaví, že to je nějaký náznak té už problematické formy vztahu k jídlu, protože to není vidět. A to je takový ten stereotyp, kde se vlastně pak cyklíme v tom, že už je těžší něco vidět, něco vnímat, něco možná takhle všeobecně pojmenovat. A můžeme třeba na konkrétních příkladech nějakých ukázat, o jaké záležitosti se jedná, protože mentální anorexie, to si asi všichni spojí s nějakou extrémní štíhlostí. V případě bulimie se jedná i vlastně o to zvracení, záchvatovité přejídání. Tam asi už jako z toho názvu si i lidi, kteří se o to nezajímají, dovodí, o co se jedná. Ale když teda se budeme pohybovat v těch vodách těch méně známých věcí. On už jen v tom, co jste řekla, tak tam taky můžeme najít víc podkategorií a škatulek. Nemusíme se bavit o nízké hmotnosti, nemusíme se bavit o podváze. Víceméně méně než 6% lidí s poruchou příjmu potravy má klinicky diagnostikovanou podváhu. Takže to bývá podle mě už taky jedna z těch věcí, kterou je tady nutný zmínit. Ale můžeme, abych byla konkrétní, nějakým příkladem zmínit třeba ARFID, což je v podstatě restriktivní porucha příjmu potravy, která nutně vůbec nesouvisí s tím, co je odrazeno v nějaké hmotnosti, nebo co by možná bylo taky pro spoustu lidí tou první asociací, kde se dostáváme spíš do roviny opravdu atypické formy toho, jak to jídlo preferujeme, jak ho nějakým způsobem vůbec volíme, co jsme ochotní jíst, co nejsme ochotní jíst, jaký vztah k němu máme. Takže to znamená, že kdybychom to ukázali na nějakým úplně laickým konkrétním příkladu, že by třeba někdo jedl jenom dušenou zeleninu a vařenou rybu pořád a nebyl by vlastně schopen třeba sníst nějakou jinou potravinu nebo nějak jinak připravenou? Samozřejmě teď je ode mě troufalý to takhle zaškatulkovat jenom na základě jedné informace, ale dejme tomu pro velký zjednodušení. Můžeme říct, že tam se samozřejmě bavíme s jistotou o určitý formě narušeného vztahu k jídlu, tím pádem s těma nasčítanýma vzorcema dalo by se to někam zaškatulkovat víceméně i pod to, co jsem zmínila. Jedna z těch, nevím, jestli je to už porucha, ale jedna z těch věcí, o kterých se v souvislosti s poruchami příjmu potravy mluví, hlavně teď v souvislosti třeba s nějakým tím zdravým životním stylem nebo s tím, že lidi hodně cvičí, tak je něco, čemu se říká ortorexie. Ano. Tak možná mohla byste vysvětlit, co to je? Ano, oficiálně to není uznáváno jako porucha příjmu potravy. Věřím, že se to v příštích letech změní, protože tady se zase dostáváme do toho slovíčkaření, jestli to chceme brát opravdu diagnosticky, anebo tak, jak na to koukáme potom v praxi. Ortorexie pro ně je typická v podstatě posedlost zdravým stravováním, zdravým životním stylem, kolikrát taky, ale do takové míry, kdy vlastně je to všechno jen nezdraví. Takže častými znaky bývá to, že v podstatě nejsem schopná najíst se nikde jinde než doma, kde si to jídlo připravím, vím, co tam je to v uvozovkách čistý, je to prostě to, že mám dokonalý přehled o tom, co jím. Je tam strach z něčeho jiného, z nějaký změny režimu, podobní symptomy, které vlastně často bývají glorifikovaný, protože to je takový to přeci správný. A co nám často i tady fitness kult v podstatě komunikuje, že je možná z části něco, k čemu bychom velký uvozovky měli směřovat. Ono vůbec tohle rozdělování na jídlo takzvaně čisté, a nevím, jestli teda ten opak by byl pak jídlo špinavé. To je protože otázka. Ten hashtag je, že jo, eat clean, nebo
jako to, co se objevuje na sociálních sítích v souvislosti s tím, tak má jako tohle rozdělování jídla na čisté a špinavé z pohledu výživové specialistky smysl? Dá se to nějak takhle vůbec jako škatulkovat, co je čisté a co je špinavé, nečisté? Vůbec nedá. Už jenom z toho, jaký slova jste použila, tak je to vlastně úplně cestná perspektiva na tu problematiku. Na druhou stranu ono na všem samozřejmě najdeme kousek nějaký pravdy ve smyslu toho, že pokud bychom teď šli mluvit o nutriční plnohodnotnosti, tak bychom se museli dostat k tomu, že je prostě rozdíl mezi základní potravinou, nějakou ultraprůmyslově zpracovanou potravinou, ale to, abychom to označili, tohle je zase nějaká jako čistá a taky těžko hledám jako ten protipol toho, co by pak teda bylo co to už nesplňuje, nebo kde máme nějakou hranici, kdy už je to teda špatně. Vlastně tohle vnímání takový až černobílý vede často k tomu, že na to jídlo začneme koukat právě tím narušeným pohledem. Přece jenom náš podcast je o menstruaci, ale nevím, jestli tahle dvě témata spolu vůbec souvisí, ale souvisí, nebo může menstruace nějak souviset s poruchami příjmu potravy? Souvisí to extrémně moc za mě. Tam samozřejmě, když se podíváme už i na některé ty problematické faktory nebo na nějaký znaky toho, co se děje, často ztráta menstruace, problematická menstruace, amenorrea primárně, pokud se takhle dotkneme už konkrétních informací, tak to bývá častým doprovodem a je to v podstatě i jeden ze znaků i diagnostických kritérií. Zároveň samozřejmě, pokud se dostáváme do stavu podvýživy, hormonální rovina si to taky odnáší, takže naopak to je velká spojitost. A je to skrz naskrz opravdu ovlivněno i třeba z toho sportovního světa, kde se dostáváme právě do té spojitosti, jak tam všechno pak komunikuje dohromady. Takže vlastně jedním z těch příznaků, kdy už to začíná být něco, čím bychom se skutečně měli zabývat, když mluvíme o poruchách příjmu potravy, tak je tedy ztráta menstruace. Že tam už by jako měl asi... Určitě. Tohle je jako obrovský varovný signál, kde často to bývá takovým tím tvrdým důkazem, že vlastně to tělo už prostě, už fakt dá jako ten report toho, že to není v pořádku. Pro spoustu lidí to bývá to, kde se jako reálně zastaví a řeknou si, tak teď prostě jdu zhodnotit tu situaci. Protože už to není jenom něco, co si myslí, nebo co prostě tak nějak jako vnímají, ale teď tady to tělo jako vypovědělo službu v něčem svým způsobem, protože už na to nemá kapacitu, nemá energii, nejsou na to podmínky. Takže určitě ano, ale na druhou stranu bych řekla, že je potřeba věnovat tomu pozornost kdykoliv, protože někdy ten menstruační cyklus naopak může být v pořádku, může se zdát, že funguje jako bez problému a to neznamená, že je to potom méně závažný. Dá se říct, že poruchy příjmu potravy, ať už třeba anorexie, bulimie nebo to záchvatovité přejídání, jsou z kategorie těch chorob, ze kterých se definitivně vyléčíme, anebo to může být něco, co nás nějak potom provází třeba celým životem a zároveň třeba i něco, v čem se ty různé poruchy můžou prolínat nebo střídat. Oni se mohou prolínat a střídat. To je taky ta nespecifičnost toho, že se často můžou dostat z jedné do druhé. Ale to jádro otázky, a jsem moc ráda, že jste to zmínila. Tady existuje nějaký všeobecný povědomí, že se z toho nikdy nevyléčíte a že vždycky, i když se dostanete do nějakého relativně stabilního stavu, vždycky s tím budete bojovat, vždycky budete muset být opatrná, vždycky budete skoro tak jako na prahu toho, aby se znovu něco spustilo. Což tak v praxi vůbec není a nemusí být. A to 100% plný vyléčení opravdu existuje. Z pohledu psychoterapie, moderní nutriční terapie je to věc, který je možný dosáhnout bez toho, aniž by vás jakkoliv negativně ovlivňovala ta stravovací minulost. Neříkám, že je jednoduchý toho dosáhnout, neříkám, že toho dosáhne každý, ale je důležitý tuhle informaci komunikovat a vědět o ní, protože vnímám jako problematický, pokud se někdo vlastně spokojí s tím, že já se vlastně nikdy nevyléčím, protože tam automaticky ztrácí tu motivaci vůbec něco dál řešit a podnikat proto aktivně další důležitější kroky. Jako protože to by znělo dost i beznadějně. Přesně tak. Přesně tak. To je od základu jako celý, jak říkáte, celý demotivující, ano. Řekla byste, že se to téma poruch příjmu potravy v průběhu času, třeba i za tu dobu, co vy se v tom oboru pohybujete, nějak proměňuje? Myslím si a doufám, že teď nejsem jenom ve svý naivní bublince, že se proměňuje v tom smyslu, že o něm víc lidí mluví, víc lidí o něm komunikuje a že už
to snad nebývá jenom ten pohled, že tohle je člověk, co nejí, má podváhu a nemá rád jídlo a to je všechno, ale že to povědomí narůstá. Na druhou stranu jsou to věci a témata, které tady s námi byly dlouhou dobu. Jenom se o nich mlčelo a teď možná je to jenom to, že je jim věnováno víc pozornosti, víc výzkumu, víc dat, víc specialistů, což beru ale jako pozitivní věc. Ale že by se objevovaly třeba nějaké v tomhle směru jako negativní trendy, nebo se objevovalo něco, co dřív neexistovalo? Tady bych se dotkla vlivu sociálních sítí, samozřejmě virálních trendů, který často, když se na něco sama koukám vlastní perspektivou, tak vlastně až nechápu, jak se může glorifikovat něco, co v mých očích už je prostě problém. A můžeme říct konkrétně třeba, u čeho jste si takhle řekla? První, co mi teď vyskočilo v hlavě, to proběhlo naskrz všemi sociálními sítěmi, jsou takový ty trendy, když to přeložím, ta dívčí večeře, což v podstatě znamená, jako nedám si téměř nic, ale nazvu to, že to je prostě nějaký jako tady můj trendy styl, což samozřejmě podprahově komunikuje nějakou restrikci, komunikuje to, že prostě radši jako si nedám nic, ale ono, když se to zahalí pod tu bavlnku toho, že je to prostě virální trend a je to něco, co teď dělají všichni kolem, tak v podstatě normalizujeme něco, co by normální být vůbec nemělo. Já jsem zaznamenala i takový ty trendy, co jím během dne, což asi možná taky s tím souvisí. Byť jako spousta lidí tam prezentuje asi i jako, že jedí v uvozovkách správný zdravý jídlo. Ale tam často vnímám velký problém to, že prostě lidi ukazují podhodnocený příjmy, teď tam do toho taky promítají nějaké restrikce a zároveň, i kdyby to bylo sebe vyváženější, sebe lepší pro daného člověka, já pořád za tou výživou vidím tu nutnou individualitu. Takže to, co by bylo skvělý pro mě, nebude nejlepší pro vás, naopak. A tímhle vlastně vám už podprahově vysílám, tady máte nějaký návod, ten následujte, to je prostě ta jako dogmatická pravda. A tím už taky nedávám úplně ten nejlepší vzor. Když ještě zůstaneme u těch poruch příjmu potravy jako obecně, tak dá se říct, co je nějakým jejich spouštěčem nebo nějakým společným jmenovatelem, kvůli kterému právě se do nich někdo může nějak dostat? Je to vždycky multifaktoriální záležitost, takže nikdy to není jenom o jedné věci. Spousta lidí má představu, že to je ta jedna poznámka, kterou jim někdo někdy řekl a kdy to všechno začalo a mají právě kolikrát tu asociaci, že tam je nějaká jako silná třeba vzpomínka. Ale vždycky za to může víc aspektů. Je to z části dáno i geneticky, je tam nějaká genetická predispozice. My proto rádi používáme takový přirovnání, že je to, jak kdyby i ta genetická základna byla nějaká zbraň, pak přišlo to prostředí a to zmáčklo tu spoušť. A to prostředí, to mohou být opravdu jako externí faktory. Může to být to, že se pustíte do nějakého dietování. Může to být i z části nějaká základna vašich povahových rysů, črtů. A vlastně tam se to všechno sčítá a spolu s tím, jak se můžou sčítat ty problematické stravovací vzorce, tak se potenciálně přesouváte do toho opravdu problému, který už označíme formálně jako poruchu příjmu potravy. Nedalo by se tam vnímat, anebo možná to je jako můj laický pohled, ale že mně přijde, že u všech těch poruch příjmu potravy, nebo co mají společného, je nějaký zdánlivý pocit kontroly. Ano, je to vždycky, to je společný jmenovatel s jistotou a vlastně, když se dostaneme pak už do toho aktivního průběhu té poruchy příjmu potravy, tak už jenom z těch, co jsme jmenovali, tam se bavíme o tom, že buď ta kontrola vlastně najednou ovládne nás, že to není to, že já mám teda kontrolu nad jídlem, ale že to jídlo má kontrolu nade mnou, protože mě v podstatě ovládá, nebo jsem nad ním kompletně kontrolu ztratila, a nebo se pohybuju někde mezi tím. Ale když jsem zmínila ty povahové rysy, nějaká snaha o takový ten perfekcionismus, o tu dokonalost, o kontrolu, nějaký pocit bezpečí, který v tomhle chaotickém světě můžeme najít v jídle na konci dne. Když se to takhle spojí, tak to je přesně to, co se do toho potom takhle promítá. Protože asi s tou kontrolou tak jako dnešní svět se vyvíjí hrozně rychle. Většinu věcí nemáme pod kontrolou, ale když si třeba řeknu, tak budu každý den jíst jenom jablka a nevím, tvaroh, tak jakože já díky tomu můžu mít nějaký neoprávněný pocit toho, že aspoň něco ve svém životě jako kontroluju. Ale přitom teda ono to kontroluje mě. Přesně tak. Teď jste to krásně pojmenovala a vystihla jste to za mě naprosto dokonale, protože tam je pak důležitý si uvědomit, že z té tendence mít tohle pod kontrolou se opravdu přemostíme do toho, že je to na konci dne všechno jen nekontrola, protože to jídlo konzumuje nás, když to řekneme takhle obrazně.
No ale pokud nás teď poslouchá třeba někdo, kdo se snaží zdravě stravovat, nebo dejme tomu si hlídá třeba kalorický příjem, což všechno bývá hodnoceno v uvozovkách jako pozitivně, tak jak může poznat, nebo jak já můžu poznat, že už se dostávám přes nějakou hranici, kdy se to blíží poruše, nebo kdy je to problematické a kdy jsem ještě v uvozovkách v té jako správné zóně toho, že já přeci jenom jím zdravě. Já bych si hrozně přála, aby na tohle existovala úplně exaktní odpověď, ale ta hranice je hrozně křehká a zpravidla my sami si toho nemáme šanci všimnout dřív, než se tam spojí víc faktorů dohromady a než dojde k nějakému našemu uvědomění, který může být tím katalyzátorem toho, abychom to změnili nebo abychom to řešili. Ale jedna z těch praktických věcí, na kterou vždycky poukazuju, je už jenom to, kde si člověk zapřemýšlí, kolik času denně nebo možná kolik procent denně věnuje vlastně přemýšlení o tom jídle. A když si tak nějak jako rychlo exkurzí na to odpovíte jako podezřele vysokým procentem, to, že vlastně non-stop plánuju, analyzuju, počítám, hodnotím, jestli to bylo v pohodě, nebylo v pohodě, co budu jíst, kdy budu jíst, jestli toho bylo málo moc, tak to už je za mě z praxe jedna z takových těch nejjednodušeji uchopitelných věcí, kde už to může něco alarmovat. No a když třeba teda zjistím, že se tím jídlem zabývám trochu víc, než bych měla, což nevím jestli, ale když už sklouzávám do toho problému, tak jestli jsem vůbec jako schopná si uvědomit, ale přesto, kdybych třeba to chtěla nějak začít řešit nebo s tím nějak pracovat, tak co udělat? To uvědomění je úplně nejdůležitější, protože v momentě, kdy nejste ochotná to řešit, tak je velmi těžký, někdy je úplně nemožný něco měnit, protože je to ta vaše pravda v tu chvíli. Takže od toho uvědomění to začíná a já jsem pevným zastáncem toho, že by na tohle člověk neměl být sám a pokud to neznamená pomoc profesionála nebo odborníka, nebo ten krok není komfortní třeba na začátku, tak už v uvozovkách jenom to sdílení s osobou, kde máte tu důvěru, s osobou, kde věříte, že bude s tou informací naloženo správně. To sdílení je tam mocný aspekt, protože už to je nějaká komunikace takového toho vašeho zdravého já, kde si uvědomujete, že to, co dělám, nebo to, jak nad tím jídlem přemýšlím, prostě není v pořádku a možná ještě nemám strategii na to, jak to změnit, možná nevím, jak na to, možná ani nevím, jestli to chci měnit, ale začíná tam komunikovat to zdraví já a to je nejdůležitější. Takže to někomu říct, ať už je to třeba kamarád, kamarádka, rodina, někdo, tak někomu to aspoň takhle říct. Určitě sdílet, mluvit a ta komunikace v tomhle je neskutečně důležitá s jistotou. Ještě vlastně otázka na závěr na trochu jiné téma a nevím, jestli vůbec vy z pozice výživové specialistky na ní budete chtít odpovědět, protože chápu, že nějaká obecná řešení asi tady třeba nemusí fungovat, ale stejně existuje nějaké, aspoň trochu v bodech, obecné řešení zdravého stravování, které by se třeba i nějak krylo s tím, jak probíhá menstruační cyklus, anebo je to tak individuální věc, že tam nemůžete říct během ovulace jeste borůvky. Individuální to určitě je, toto by byla klasická odpověď. Na druhou stranu, čím můžeme trošku aspoň přiblížit, tak na rozdíl od toho mužského těla, mužského metabolismu, nechci říct, že ten funguje strojově, to bych taky hodně přeháněla, ale řekněme, že je stabilnější a samozřejmě nepotýká se s tou cykličností tak jako u nás. My potřebujeme respektovat už jenom ty energetické výkyvy. A to, že když tady budu konkrétní, teď v premenstruačním syndromu prostě cítíme jiný levely chutí, jiný levely hladu, že to není to, že by naše tělo bylo proti nám, ale že má jiný energetický nároky. A to nejhorší, co můžeme udělat, je bojkotovat to. To nejlepší, co můžeme udělat, vzít to jako snahu toho těla s námi komunikovat a jít tomu naproti. Takže fakt vzít to racionálně, asi teď potřebuju navýšit ten příjem. A možná není nutný se v tom úplně zacyklit do jako největších detailů, protože pro spoustu lidí budou pořád priority v té výživě někde jinde, ale jenom vlastně vnímat to, co to tělo samo říká a trošku brát tu cykličnost i do stravování jako výhodu, z čeho se dá čerpat. Takže pokud během PMS máme větší hlad a chceme sníst něco, co bychom třeba normálně v jídelníčku neměli, tak bychom jako bez výčitek to měli sníst. Já bych ráda řekla to bez výčitek v podstatě do jakýkoliv fáze, takže toto určitě odkývnu. Ale přesně tak, tady, že jsme zmínili takhle konkrétně tuhle etapu, tak
ono to tělo není hloupý. Ono si říká z nějakého důvodu. A pokud už my od základu něco podhodnocujeme, což bývá častým tématem i pro lidi, kteří se nepotýkají s poruchou příjmu potravy, tak samozřejmě v tomhle období to tam potom jako řekne za nás trošku jiným způsobem. Takže kdybychom závěrem jako shrnuli v bodech nějaký za vás tipy, tak zaznělo určitě bez výčitek v jakékoliv fázi menstruačního cyklu, což teda znamená, že bychom obecně k jídlu a k jeho konzumaci měli přistupovat ideálně samozřejmě, bez výčitek. Přesně tak, jo, protože ono vlastně můžeme tady obecně říct, že žádný jídlo nám neublíží tak jako ta porucha příjmu potravy. A to je prostě fakt, který bych tady postavila na piedestál, takže ty výčitky nejsou ingrediencí, která by měla být v našem jídelníčku. Takže bez výčitek jídlo jako zdroj energie a ještě jste říkala, myslím, jeden tip. Ještě jsem zmínila, čeho jsme se dotkli na konci, respektování toho, jak to tělo komunikuje, to bych asi taky tady vyzdvihla. To, že samozřejmě ne vždycky je možný intuitivně ho poslouchat ve všem, protože někdy má ty signály úplně jako od základu narušený, ale brát to trošku jako oboustrannou komunikaci. To, že to tělo k nám mluví, my jsme se ho naučili ho neposlouchat nebo ignorovat a lepit to vším možným, jenom ne tím, abychom mu fyziologicky dali tu odpověď, ale když si aspoň dovolíme trošku se k tomu vrátit a trošku ho naposlouchat, tak tím získáváme velkou výhru. A jako taková ta sebediagnostická teda rada je to, že si může každý z nás jako zrekapitulovat, kolik třeba času denně tráví přemýšlením nad jídlem a jestli mu to nějak vlastně vadí nebo jestli mu to něco už nebere. Určitě. A vlastně použiju i tu frázi zvážit, co nám něco dává, co nám něco bere, protože pokud mi moje stravování bere ze života všechno okolo, včetně vztahů, včetně energie, včetně radosti z něčeho, co jsem dřív milovala, teď na to prostě už nemám kapacitu, energii, priority, cokoliv, tak vlastně se dostávám do té negativní bilance, že mi to reálně neslouží vůbec k ničemu, že už jsem tady jenom já pro to jídlo, ale že to jídlo nevyužívám jako potenciál, jak by mělo sloužit. A naším hostem byla výživová specialistka Markéta Gajdošová. Díky moc, že jste dorazila. Já taky děkuji. A s námi ve studiu už je Gabriela Švejdová, která o poruchách příjmu potravy dlouhodobě a hodně otevřeně mluví na sociálních sítích. Ahoj Gabčo. Ahoj. Tak kdy ty osobně si zjistila, a třeba díky čemu, že máš s příjmem potravy problém? Tak vlastně bylo to někdy v létě 2018, kde já jsem začala hubnout, začala jsem si počítat kalorie a už třeba nějaký 2 měsíce po instalaci těch kalorických tabulek jsem začala mít pocit, že mě to jako ovládá, že mě to omezuje a že asi něco není úplně v pořádku. A co byla ta tvoje motivace, proč jsi začala počítat kalorie, nebo proč jsi vůbec začala nějak řešit jídlo nebo příjem kalorií? Tak vlastně spoustu lidí si myslí, že třeba to bylo kvůli tomu, že jsem v té době měla nadváhu nebo tak, ale to vůbec tak nebylo. Já jsem měla naprosto zdravou váhu, jenom jsem měla hodně nízký sebevědomí, který bylo zapříčiněný nějakou šikanou, nějakýma posměškama třeba spolužáků a tak. A vlastně jsem se chtěla zavděčit okolí. Vlastně nedělala jsem to kvůli sobě, ale kvůli tomu, abych se líbila ostatním. Ty jsi vlastně jako v tu dobu řekla, že když budeš hubenější, když to řeknu takhle úplně hloupě, tak tím pádem jako se zavděčíš nějak ostatním, nebo se jim budeš víc líbit, nebo že jako vzroste ta tvoje hodnota, jo? Přesně tak, to jsem v té době si myslela, že to je to nejdůležitější v mém životě, být hubená. Tak si říkala, že už třeba po 2 měsících se začala zjišťovat, že to počítání kalorií ti nějak zasahuje do života, že ti to třeba vadí. Tak mohla bych popsat, jak to potom dál třeba postupovalo? Tak vlastně ono to začalo poměrně nevinně, začalo to vlastně jako normální hubnutí, já jsem pomalu a jistě začala hubnout, ale zalíbilo se mi to a začala jsem vyřazovat z jídelníčku určitý potraviny, začala jsem ten příjem jsem začala rapidně snižovat. A potom jsem už nechodila ani do restaurací, nechodila jsem na obědy s kamarádama a víc jsem si jako zakazovala a omezovala takhle věci. Takže jsi jako jedla míň a míň kalorií a jedla míň a míň věcí. Přesně tak. A zároveň asi ti to muselo jako okupovat poměrně třeba velkou část
mozkové kapacity, ne? Naprosto souhlasím. Vlastně kolem jídla se točilo úplně všechno a vlastně na nic jiného jsem ani jako nemyslela. A ačkoliv jsem jedla hodně málo, tak pořád to jídlo pro mě bylo to nejdůležitější a bylo to pro mě vždycky na prvním místě. Takže třeba to bylo jako už potom i důležitější než, já nevím, kamarádi nebo koníčky nebo cokoliv, že jako všechno už si soustředila jenom na počítání kalorií. Přesně tak. Vlastně i v době, kdy já jsem takhle začala hubnout, tak jsem měla hrozně špatný sociální život. Že vlastně jsem nemohla chodit s kamarádama na kafe nebo na jídlo, protože jsem se toho bála, nevěděla jsem, kolik to má kalorií, takže jsem se s nima třeba přestala stýkat a radši jsem byla doma a jedla si svoje nějaké jídlo, který jsem věděla, kolik co má. Ty jsi říkala, že zhruba už asi po 2 měsících od té doby, co jsi se začala počítat ty kalorie, ti to začalo nějak zasahovat do života, nebo jsi měla pocit, že ti to zasahuje do života, ale kdy to došlo do toho bodu, že jsi řekla, že bys měla vyhledat nějakou pomoc? No tak tam ta pomoc spíš přišla za mnou, než já za ní, protože já jsem si celou dobu to nedokázala úplně přiznat. Já jsem si pořád říkala, že nejsem dostatečně hubená na to, abych já mohla mít poruchu příjmu potravy nebo anorexii. Takže já třeba jsem si uvědomila, že jsem tou anorexí trpěla až po tom vyléčení, kdy jsem vlastně dala tu hlavu do pořádku a po celou dobu té léčby jsem měla tak nějak povědomí, že něco není v pořádku, ale pořád jsem si říkala, to není dost na to, abych tu diagnózu měla. Mm-hmm. A mohla bys třeba popsat, jak vypadal tvůj den jako z pohledu někoho zvenku, ale v tu dobu, kdy si anorexii trpěla, ale třeba jsi to ještě sama jako nevěděla. A zároveň jak třeba ten den vypadal z pohledu tebe samotné v hlavě? Jako někomu, abys to dokázal představit? Tak vlastně třeba hned ráno po probuzení, tak první myšlenky směřovaly k tomu, kolik čeho si dám k snídani. Začala jsem si hned od rána plánovat, co všechno ten den budu jíst a jak se co nejvíc vyhnu tomu, abych toho jako nesnědla moc. Plánovala jsem si, kdy a jak budu cvičit, to pro mě taky bylo hrozně prioritní v té době. Takže vždycky jsem šla do školy, v té době jsem ještě studovala na Gimplu a tam se vždycky trošku trpěla, protože vlastně už v té horší fázi můj mozek úplně nefungoval, já jsem byla pořád jenom unavená a tak, ale pořád dokola jsem jenom jela ty kalorie a to byl středobod všeho pro mě. A ty jsi říkala, že pomoc přišla zvenku, nebo pomoc přišla za tebou, tak jak konkrétně to vypadalo? Co se stalo? Tak úplně první pomoc přišla od učitelky tělocviku. To bylo někdy, myslím, v prosinci 2018 a učitelka tělocviku si právě všimla, že jsem hodně zubla a chtěla to začít řešit. Takže s tou jsem si promluvila a následně si zavolala do školy moje rodiče a potom s nima už se to dalo řešit nějak víc, jako i s odborníkama a tak. A ty jsi sama v tu dobu třeba měla pocit, že je všechno v pořádku, nebo si i ty sama už měla v tu dobu pocit, že právě je už někde problém? Já jsem tušila, že ten problém tam je, ale právě, jak už jsem říkala, tak jsem měla pocit, že ten problém není dostatečně velký na to, aby se nějak řešil, že a vlastně jsem se i bála vystoupit nějak z té svojí komfortní zóny, že jsem si neuměla představit, že vlastně můj život bude bez toho počítání kalorií, takže vlastně jsem to na jednu stranu ani nechtěla úplně řešit, ačkoliv jsem věděla, že to není úplně v pořádku. A potom zpětně, když se na to jako teď zpětně třeba podíváš, tak je něco, co by si řekla sama sobě, nebo jak bys to jako zhodnotila tenkrát ten svůj pohled na věc? No, že to bylo asi úplně šílený a dlouhodobě neudržitelný, že já jsem vlastně v tady tom nějakém takovém stavu byla třeba půl roku, rok a neumím si představit být v tom díl, protože to bylo naprosto šílený, že všechno se točilo jenom kolem jídla, kolem čísel, kolem váhy a nic jiného mě nezajímalo. Takže rozhodně bych to znovu nechtěla, nic takového. A stejně jako i přesto ti to tenkrát přišlo, že to není tak velký problém, protože ty si sama sobě jako nepřipadala dost hubená na to, abys měla problém s poruchama příjmu potravy. Přesně tak. Přece jenom my jsme podcast o menstruaci, tak dotkla se tehdy ta porucha příjmu potravy i tvojí menstruace? U mě tady to bylo maličko složitější, protože vlastně tady ten problém se začal řešit při mý první hospitalizaci, kdy se mě paní psychiatrička zeptala, Gabčo, ty určitě menstruaci nemáš, že jo? A já jsem říkala, no jako mám.
A ona se divila a říkala, to není možný, jako s takovou váhou mít pořád menstruaci. A došli jsme k tomu, že to bylo kvůli tomu, že já jsem brala hormonální antikoncepci, tudíž vlastně moje menstruace byla uměle vyvolaná v podstatě. Takže pořád jsem tu menstruaci měla a proto jsem si říkala, že ten můj problém vlastně asi není až tak vážný. Ale já jsem o tu menstruaci přišla později i přesto, že jsem tu hormonální antikoncepci brala. A to pro mě v tu chvíli to byl takový zásadní bod, kdy jsem si řekla, že už je to asi fakt špatný, když vlastně tu menstruaci nemám, ačkoliv by měla být uměle vyvolaná. A tam to pro mě byl takový zlomový bod i v hlavě, kdy jsem si řekla, že už je to fakt vážný a musím to řešit. Ty říkáš ale, že při mojí první hospitalizaci, tak těch hospitalizací jako bylo víc a třeba při té první teda ti ještě přišlo, že ten problém není tak závažný, protože máš menstruaci, byť jako teda uměle vyvolanou a... Já se i přiznám, že já jsem vlastně úplně netušila, že když člověk jako zhubne nebo když budu mít teda anorexii, že přijdu o tu menstruaci. Já jsem se to vlastně dozvěděla od té psychiatričky a do té doby by mě to jako ani nenapadlo, že bych tu menstruaci vlastně jako s takovou váhou jako neměla mít. Takže to bylo takový jako, co mě hodně překvapilo na tom. A potom říkáš, že jsi o menstruaci přišla i přesto, že jsi užívala hormonální antikoncepci. Tak to bylo v důsledku toho, že už jsi měla tak nízkou váhu. Přesně tak. To teda říkáš, že už bylo nějakým spínačem toho, že ti došlo, že ten problém je nějak skutečně závažný. Nebo závažnější, než jsi myslela třeba na začátku. Určitě, protože vlastně i ta psychiatrička mi říkala, že kvůli tomu, že beru tu antikoncepci, tak vlastně tu menstruaci budu mít teda asi pořád. Ale když se ta menstruace nedostavila i přes tu hormonální antikoncepci, tak mě to vyděsilo. A tam jsem si o tom vlastně začala i zjišťovat a začala jsem zjišťovat, jak je to vlastně nebezpečný a že důsledkem toho bych třeba jednou nemohla mít děti. A to mě vyděsilo a proto jsem vlastně si tak jako začala uvědomovat, že to chci asi řešit a že už to prostě není v pořádku. A na základě tady toho uvědomění, tak třeba předsvaklo se ti i něco v hlavě nebo probíhalo pak to tvoje uzdravování nějak jinak, než třeba ta cesta do té doby? Byl to určitě velký zlom, kdy jsem si uvědomila spoustu věcí. Pořád to nebylo takový, že bych ze dne na den si teda řekla, že začnu jíst a začnu se léčit. Pořád to byla cesta jako dlouhá, ale určitě bylo to hrozně důležitý bod v té mojí léčbě, no. A můžeš třeba někomu, kdo to nikdy nezažil, popsat jako nějaký třeba tvoje pokroky nebo to, co se ti změnilo v hlavě během té cesty vlastně z poruchy příjmu potravy? Tak ono tady to je na hrozně dlouho a mě v tom nejvíc asi pomohla terapie a celkově jako ta delší jako léčba. Ale myslím si, že bylo tam víc takových zlomových okamžiků, ale člověk si fakt musí uvědomit, že z anorexie vedou jenom dvě cesty a to cesta uzdravení nebo cesta, že to ten člověk prostě nezvládne. Já jsem se snažila si čím dál víc uvědomit, že chci žít, chci být zdravá a chci se léčit. Říkáš, že ti hodně pomohla terapie, to znamená třeba, že si tam řešila i nějaký věci, které třeba zdánlivě jako nemusí úplně souviset s anorexí, nebo dá se to říct, že to je takhle nějak jako víc propojený? Nebo určitě. Já to tak jako vnímám zvenku, ale... Já si myslím, že nejdůležitější tam byla práce na mém sebevědomím. To si myslím, že bylo nejzásadnější a to byl jeden z důvodů, proč vlastně jsem do té anorexe sklouzla, si myslím, tím, že jsem měla to sebevědomí nízký a myslela jsem si tehdy, že když zhubnu, tak budu šťastnější a budu se sama sobě líbit, ale vlastně ten problém vůbec nebyl tam. A kdybych tehdy zapracovala na tom sebevědomí, tak by to vůbec třeba takhle skončit nemuselo. Pokud třeba teď poslouchá někdo, koho by mohlo napadnout, nebo dívá se někdo, koho by mohlo napadnout, že třeba by mohli mít problém s poruchou příjmu potravy, tak co bys takovým lidem třeba doporučila, aby udělali, nebo nad čím by se měli zamyslet? Já si myslím, že je nejdůležitější, aby člověk na tyhle problémy nebyl sám. To si myslím, že je úplně zásadní a myslím si, že i tehdy, kdyby se to u mě třeba řešilo dřív, tak nemuselo to mít třeba takovýhle důsledky, nebo ta léčba mohla trvat jako kratší dobu.
ale určitě člověk by na to neměl být sám a měl by se svěřit ať už rodičům nebo komukoliv blízkému, ale rozhodně by to měl začít řešit co nejdřív i ve chvíli, kdy má třeba pocit, že je to ještě jako zbytečný, že to není až tak vážný, ale tím, že často člověk nevnímá svoje tělo tak, jak vlastně doopravdy vypadá a má právě pořád pocit, jako jsem měla já, že nejsem dostatečně hubená na to, aby se to řešilo, tak si myslím, že člověk by to měl začít řešit v momentě, kdy jenom přijde nějaká myšlenka, že něco asi není v pořádku, že se moje stravovací návyky změnily, tak v tu chvíli vyhledat pomoc, i když to bude třeba až moc brzo, tak lepší vyhledat, než to nechat být. Zároveň ty si říkala, že třeba v tu dobu, kdy jsi tou poruchou příjmu potravy trpěla nebo jsi to nějak víc řešila, tak se zabývala vlastně jako hodně jenom tím počítáním těch kalorií, hodně tím, kdy stihneš jít jako cvičit, že ses asi i nějak jako sociálně izolovala, takže asi jako to v tu dobu to někomu říct není úplně jednoduchý, protože zároveň si i říkala, že si o to tenkrát trochu nechtěla přijít, protože ti přišlo, že to počítání kalorií je vlastně jako to nejdůležitější na světě. Je nějaká rada na to, jak z tohohle vystoupit a přeci jenom to někomu jako říct, když zároveň chceš sedět sám doma a počítat si kalorie? Ono to je hrozně těžké, ale myslím si, že to je právě o nějakém tom uvědomění, že by si člověk měl srovnat jako v hlavě, že co to je za život vlastně, jenom přemýšlet nad tím, kolik toho jim a tak a nemoct chodit s kamarádkama na různé akce a podobně, že vlastně je to o tom uvědomění, že prostě tohle život není a že chci žít tak, abych nemusela myslet na to, kolik co má kalorií, mohla jít kamkoliv, bez toho, aniž bych musela myslet jenom na to jídlo. A pokud třeba bys měla poradit někomu, v jehož okolí je nějaká osoba, která by mohla trpět poruchou příjmu potravy, tak co by měl takový člověk udělat? Aby zároveň třeba někoho nějak neodradil nebo nevyděsil nějakou svou byť dobře míněnou nabídkou třeba pomoci. Myslím, že tam je hrozně důležitý jako laskavý přístup a podpora, že tam nemá smysl toho člověka třeba nutit do toho jídla, křičet na něj a být na ně nepříjemný, protože to by mohlo mít úplně opačný efekt. Ale dost pravděpodobně ten člověk o tom nebude chtít moc mluvit, tak aspoň vyjádřit mu nějakou podporu, nabídnout mu tu pomoc, nabídnout mu třeba, že společně se vyhledá ta odborná pomoc nebo říct to společně nějakému učiteli. Takže nabídnout takhle oporu a ptát se třeba toho člověka, jak se cítí a jak mu můžeme pomoct. Jako třeba asi i opakovaně, protože to třeba na poprvé určitě nemusí vyjít. Přesně tak. Gabčo, když ještě zůstaneme u tématu menstruace, tak nebo kdy se ti vrátila zpátky a bylo to třeba nějak jako rychle po tom, co si v uvozovkách se uzdravila, nebo to nějakou dobu trvalo? Mně se naštěstí vlastně vrátila docela brzo. Myslím si, že to bylo nějaký třeba 2-3 měsíce od toho, co jsem jí ztratila, protože já jsem potom i v době toho léčení, já jsem hodně rychle přibrala. Takže vlastně ta menstruace se vrátila někdy v bodě, kdy já jsem dosáhla na nějakou zdravou váhu, takže poměrně jako rychle, což obvykle slýchám, že není to tak rychlý, ale u mě to bylo jiný i tím, že jsem předtím brala tu hormonální antikoncepci, takže celý ten proces byl takový rychlejší, no. Já si myslím, že u mě to obecně bylo tím, že ta léčba byla, že vlastně přišla v dobrou chvíli, že přišla poměrně včas, že se to začalo řešit rychle a že i potom vlastně to přibrání bylo poměrně rychlý. Gabčo, tak díky, že jsi do podcastu dorazila a samozřejmě díky i za to, že o poruchách příjmu potravy dlouhodobě a hlavně hodně otevřeně a upřímně mluvíš i na svých sociálních sítích. Já moc krát děkuju za pozvání.